Vítejte u novinkového souhrnu, jsme na konci tohoto toho výživného týdne, máme pro vás spoustu zpráv, samozřejmě se do nich no, docela velký míře odráží dění na Ukrajině, to je samozřejmě věc, kterou nechceme úplně ignorovat, takže i s nějaký části tohoto toho souhrnu se tomu pochopitelně budeme věnovat, ale máme informace, některé třeba jsou poměrně spekulativního charakteru, ale přicházejí od velice dobrých zdrojů, jsou tady nějaké české hry, úplně nové hry, taky povídání o nějaké remástrech a taky je tady něco, co Jirkovi úplně včera při natáčení vidcastu rozněžnilo srdíčko a je to něco, kdy se Jirka zase vrátil do svého přibližně 15 nebo 16 letého já a zaspomínal si na jednu kapelu a na jeden legendární klip. Tak to všechno bude v tomhle tom novinkovém souhrnu. Jak už zde předznamenal, začneme Ukrajinou. Zase nás čeká takový dvojí hned souhrn toho, co se stalo v souvislosti s tím děním a během toho konfliktu v návaznosti na videoherní průmysl, pochopitelně. Nechceme vás ale úplně ubít těma zprávama, takže některý si rozdělíme, ale v průběhu celého toho novinkového souhrnu se nepřímo budeme k tomu tématu opakovaně vracet. Teďka ale ten první souhrn a začneme u sportovních her, protože EA odstraní ruskou reprezentaci a týmy z her FIFA a NHL. Je to informace, kterou už předstihu naznačil věryhodný insider Tom Henderson s tím, že měl možnost hlídnout nějaký interní oběžník, interní e-mail a znovu tak potvrdil tu svoji vlastní dosud velice chválenou reputaci a nakonec se ukázalo, že Electronic Arts skutečně se zbavují ruských, ale i běloruských týmů ve svých sportovních hrách po vzoru partnerů s organizací FIFA a UEFA EA Sports se zavázali, že odstraní národní tým a všechny ruský kluby z her FIFA 22, ale i FIFA Mobile a FIFA Online. No a v hokeji zase vývojáři říkají, že následují kroky IIHF a z NHL22 zmizí ruský a běloruský národní týmy a zase všechny kluby. Teďka se přesuneme na další téma, který se Ukrajiny týká, v tomto případě společnosti Secret Mode, která oznámila, že vydání hry Little Orpheus od studia The Chinese Room, což jsou mimo jiné autoři Dear Esther nebo třeba Everybody's Gone to the Rapture, tak to vydání se kvůli událostem na Ukrajině odkládá. Titul, který je určený pro PC a konzolenově, měl původně výjít už tento týden. Nicméně, dochází teda k tomu posunu a jeho důvodem je skutečnost, že se v té hře objevuje sovětská tématika, ruský pilot, něco, co teďka vývářům přišlo necitlivý. Mělo by na tomhle místě ale padnout, že ta hra původně vyšla už v roce 2020 ve službě Apple Arcade, nejde tedy o novinku v pravém slova smyslu, ale na ty porty momentálně nedojde, dočkáme se jich někdy později. Na situaci na Ukrajině reagovala taky Česká společnost Bohemia Interactive, tohleto studio. Už v minulosti jsme vás informovali o tom, že podobně jako Eagle Dynamics, tedy autoři DCSK, i Bohemka upozorňuje hráče, diváky, lidi ve světě obecně na to, že. Záběry z jejich her, konkrétně ze série Arma, jsou zneužívány k vytváření nejrůznějších falešných materiálů, které údajně mají pocházet z konfliktu na Ukrajině. Tentokrát ale Bohemka, podobně jako jiný společnosti herní, podpořila Ukrajinu a její obyvatele s zvláštním charitativním bandlem, který je určený pro Armu 3. Má pomoci vybrat peníze pro lidi v nouzi a bude k dispozici dva týdny a peníze z něj pak poputují na nejrůznější humanitární organizace. Podobně se do té podpory na Ukrajinu zapojilo taky další český studio Keen Software House. Podporu Ukrajině vyjádřili autoři hry Space Engineers a dalších titulů. Současně vyzvali hráče, aby taky zvážili finanční podporu Červenému kříži, podobně jako oni a kromě studia Keen Software House se rozhodl přímo Ukrajinu podpořit taky zakladatel této společnosti Marek Rossa. No a není to jediný ani poslední český studio, který se v těch uplynulých dnech přidalo k té podpoře Ukrajině, vyjádřili ten svůj zájem, Podpořit lidi na Ukrajině také autoři hry Factorio z českého studia VB Software. Ti v tom svém příspěvku mimo jiné zmínili, že mají v zemi i kolegy a přátelé, se kterými jsou v kontaktu a o to samozřejmě bolestnější je pro ně sledovat prostě to dění na Ukrajině. Já navážu informace, které přišly trochu později, chronologicky bráno, podle toho, co tady Jirka říkal, dokonce některý se vzájemně rozvíje, ale k tomu postupně. První společnost, o kterým budu mluvit já, je společnost Bluebr, tedy vývojáři her jako Lair Fear, Observer, Blair Witch nebo Medium, jsou to samozřejmě polští vývojáři. Ti se rozhodli ukončit prodej svých her v Rusku a v Bělorusku, a to na všech platformách. Už v tuhle chvíli podnikají se svými partnery kroky k tomu, aby tohle mohlo nastat, takže nejdřív tyhle ty hry od týmu Bluebird mají zmizet ze Steamu, ale samozřejmě pak tedy i z těch dalších platform. Tímhle krokem chtějí podpořit Ukrajinu a vlastně to i vysvětlují v tom svým prohlášení. Právě stočeno na to, že se to logicky dotkne i normálních lidí v Rusku a v Bělorusku, lidí, kteří nejsou zodpovědní přímo za tu invazi na Ukrajinu. Bluebird to vysvětluje následovně. Chápeme, že naše rozhodnutí může ovlivnit mnoho ruských a běloruských hráčů, kteří nemají s invazí nic společného, ale věřím, že každý krok, který může pomoci zastavit válku, je třeba učinit. To tedy říká Bluebird Team. Zahrnuje to i jejich ukázku solidarity s lidmi na Ukrajině a to nejenom slovy, ale právě i těmi činy, kterými tedy je to pozastavení nebo zrušení teď aktuálně toho prodeje. Cílem Bluebru je vyvolat tlak na veřejné mínění Rusů a Bělorusů. Studio věří, že jednotný odpor tohoto z toho ražení, odpor jednotlivých herních společností může, může jednoduše pomoci. Bluber se vyjadřil v tom smyslu, že nechtějí být součástí světa, který by se otočil ke konfliktu takového rozsahu, jaký probíhá na Ukrajině zády. Nechtějí být neutrální, když jsou v sázce lidský životy. To je jejich postoj. Další, kdo se na konto právě této situace ohledně her, vztahujících se samozřejmě tedy k válce na Ukrajině, vyjádřil, tak byl vicepremiér a ministr pro digitalizaci Ukrajiny Michailo Fedorov. A to už po několikátý. Vlastně už dřív, jak už tady i zaznělo, tak vlastně vyzval otevřeným dopisem ty společnosti jednotlivý vývojáře a esportové organizace, aby pozastavili tu podporu ruskému a běloruskému trhu, chtěl, aby byly dočasně zablokovány všechny ruský a běloruský účty a tak dále. No a teďka to právě posouvá tím, že vlastně apeluje konkrétně na jednotlivé společnosti, aby zastavili ten prodej, prodej, svých her. A konkrétně ve svém vzkazu, který se objevil na sociálních sítích, tam zmínil nebo adresoval to společnostem jako je Epic Games, Nintendo, Rockstar, 2K, Bandai Namco, Activision, Konami, Bethesda, Tencent, a další, takže to byl ten apel zastavit ten, zastavit ten prodej. Teď se vrátíme do Česka k Honzovi Zelenýmu, autorovi úspěšné hry Mašinky. I on chtěl vyjádřit podporu Ukrajině, udělal to tak, že do té svojí hry umístil vlastně vlaječku s takovým nápisem, který apeluje k tomu, aby tedy válka skončila. A sám vlastně k tomu i dodává takový osobní trochu pohled. Říká, že posledních pár dní s napětím logicky sleduje zprávy o hrozném činu ruské agrese na Ukrajině, ostřelování civilních budov, Dokonce nemocnic, vyhrožování zbraněmi hromadného ničení to se mu logicky nelíbí. Honza neskrývá smutek, současně i chová hluboký respekt k Ukrajincům a právě se ho to dotýká na té osobní rovině tím, že to nebylo tak dávno z jeho pohledu, kdy na Ukrajině byl, kdy tam strávil dva týdny, chodil po horách, takže vlastně jako do nějaký míry přilknul přilnul k Ukrajině a o to víc se ho to dotýká. Organizace Je člověk v tísni, už Honza poslal vlastně tolik peněz, kolik se v průměru vydělá jeho hrou v Rusku a Bělorusku, nebo z Ruska a Běloruska, jaký jsou tam příjmy, takže tímhle už, tímhle už tedy podpořil Ukrajinu, chce podpořit tímhle s tím způsobem přímo a nechce prostě být toho stejný, podobně jako všichni ostatní. Bohužel, ale tenhle ten jeho krok, vyjádření téhle solidarity i ta finanční pomoc, vlastně přinesla první review bombing na mašinky. Sám on zaříká, že vlastně je to skutečně první vlna, že nikdy takovou nezažil. Ta hra má na Steamu to dlouhodobé hodnocení velice kladný, se úspěšná. Teď ale to hodnocení z té poslední doby při zahrnutí té vlny těch negativních reakcí, tak se dostalo tím slovním hodnocením až na tu úroveň smíšené. A logicky jsou to prostě komentáře, které dávají palce dolů té hře, protože on za jako do toho nechává promítnout prostě i svůj osobní pohled nebo politiku, pokud to chceme takhle říct. Ale jsou to samozřejmě komentáře od lidí, kteří schvalují ten, tu, tu, invazi, tu invazi do, Rusk do, do Ukrajiny, takže ten názorový střet je poměrně Vyhrocený. No a podobně uh, jsou na tom i výváři z King Software House, který jste tady popisoval. Uh, mluvil se o tom, jak podpořili Ukrajinu, že se k tomu přidal i CEO Marek Rosa. Uh, ten konkrétně uh, odeslal spíš materiál, jak on sám říká, uh, že on cítí, že je potřeba podpořit v tuhle chvíli uh, ty bojující lidi. Uh, on říká, že je potřeba jako ochránit prostě uh, Ukrajinu a západní svět, takže on odeslal prostě namátkou 250 helem, 35 neprůstřelných hvěz, 25 dronů a baterií, 25 telefonů, 30 radiostanic, různých škrtidla léky, intubační sady, vařiče, plynové bomby, jídlo a tak dál. Ale tohle všechno se prostě nelíbí hráčům, převážně tedy asi z rusky mluvících zemí nebo z Ruska, z Běloruska, který vlastně taky review bombují Space Engineers, tedy tu nejzářivější hru od King Software House, protože těch negativních recenzí je už jako hodně, tak už i dokonce byly aktivovaný takový ty mechanismy týmu, který vlastně jako tě na to, že tam dochází k nějakému výkyvu, mm -hmm. jo, takže vlastně ty máš možnost v tom hodnocení to nezahrnout, čili u toho slovní se to neobjevuje, ale samozřejmě, když si to rozklikneš a chceš ty negativní recenze si přečíst, tak se k ním dá dostat jednoduše, ty nejsou nějak zabanovaný, ale logicky v nich vlastně zaznívá to stejný, s čím se potýká Honza Zelený u mašinek. Co se týče e-sportu, tak zareagovala i německá e-sportová organizace ESL, pravděpodobně i spoustu z vás velice dobře zná, protože to je fakt velký pořadatel velkých turnajů od ESL Pro League až po Intel Extreme Masters. Ti vydali prohlášení na sociálních sítích, samozřejmě na stránkách ESL říkají, že jsou šokovaní a zarmoucení ruskou invazí na Ukrajinu, doufají v rychlé a mírové řešení. Uh, pak vlastně řekli, že organizace, uh, tedy ty sportovní organizace nebo e-sportové organizace, které jsou přímo napojeny na ruskou vládu nebo subjekty, které byly zasaženy v posledních dnech sankcemi Evropské unie, nebudou moci v turnajích pořádajících ESL uh, vystupovat nebo nastupovat, bojovat tam, hrát tam. Uh, týká se to v tuhle chvíli konkrétně týmu Virtus Pro a Gambit, ale ta jako restrikce, že tyhle týmy nesmí nastoupit do těch, do těch zápasů nebo turnajů, tak se nestahuje vlastně na ty hráče, kteří tvoří ten tým. ESL říká, že pokud ti hráči nastoupí s nějakým neutrálním označením, který nebude odkazovat na Virtus Pro nebo Gambit a nastoupí v neoznačených drezech, tak že můžou hrát, že prostě můžou normálně se těch turnajů účastnit. Říká, že z respektu k situaci se rozhodli taky pozastavit turnaje na území společenství nezávislých států, kam tedy spadá i Rusko s Běloruskem a říká, že další turnaje, respektive to, jestli je budou pořádat nebo nebudou, to budou vyhodnocovat podle té situace, která tam je. No a teď už jenom krátce, ještě reakce jednotlivých společností na to, co se na Ukrajině děje. Tak společnost Pokémon Company Japonská oznámila, že věnuje 200 tisíc dolarů na humanitární pomoc určenou rodinám a dětem zasaženým válkou. Švédské studio Fatshark, autoři Warhammeru Vermintide nebo Warhammeru 40 tisíc Darktide, oznámili, že věnují 300 000 švédských korun Červenému kříži. Tým Quantic Dream, tedy autoři Heavy Rainu, Beyond Two Souls, Detroitu, a dalších, tak ti darovali 75 tisíc dolarů úřadu vysokého komisaře OSN pro uprchlíky na pomoc lidem v nouzi a nakonec finský mobilní gigant Supercell, vlastněný ten ten věnoval 1 milion dolarů a dorovná příspěvky od hráčů až do výše dalšího milionu dolarů. Takže tolik k tomu, ale jak Jirka říkal, budeme se k tomu tématu ještě v průběhu těch novinek vracet u jednotlivých zpráv. Pravda. Od tohoto toho vážného tématu si teď na chvíli odpočinem. Bohužel, ale nemám příliš dobrou zprávu ani v té další novince, protože Ubisoft opět nečekaně odložil The Settlers. Pokračování této série pro následuje smůla, zdá se hra od studia Ubisoft Dieseldorf alias Blue Byte byla původně oznámená už v roce 2018 a měla být v roce 2019. Následně byla několikrát odložena, aby nakonec neměla vlastně žádný datum vydání stanovený a to se změnilo až relativně nedávno. V lednu Ubisoft oznámil, že tato real-time strategie vyjde 17. března. Nicméně v tuhle chvíli už ta informace zase neplatí a nutno dodat, že ta změna přichází skutečně na poslední hmm. chvíli. Společně s oznámením data vydání se totiž, a to je důležitý, rozeběhla ve větší míře taky uzavřená beta a konec konců v podstatě ten obsah z ní a, jsme se i my mohli tady ukázat a ty si informoval naše diváky a čtenáře, co si v ní vlastně objevil zajímavého. No a právě na výsledky této uzavření uzavřené bety se teďka tým odvolává jako na důvod toho odkladu svým způsobem. Byla to prej skvělá příležitost pro všechny účastníky podělit se o cenou zpětnou vazbu k aktuálnímu stavu hry. Výváři pochopitelně poděkovali všem, kteří se do toho testu Zapojili, když si ale procházeli poznatky a připomínky hráčů z té bety, tak jim údajně začalo být jasný, že kvalita hry ještě není v souladu s jejich vizí, s celkovou vizí studia a pokračují citace. Proto jsme se rozhodli odložit vydání hry na pozdější termín. Takovejhle jednoduchý vzkaz nám autoři vyslali, kromě nějakých dalších frází samozřejmě. Čas navíc mají využít k tomu, aby vylepšili titul a posunuli kvalitu zase o kus dál, říkají. Tým slíbil, že bude fanoušky pravidelně informovat o tom dalším dění, přinese další podrobnosti. Nicméně v tuhle chvíli vývojáři paradoxně ani nenaznačili to další plánovaný datum vydání, což bohužel nutno říct nepři... nepůsobí příliš optimisticky. Já neříkám, že to automaticky znamená, že budeme čekat celý měsíce, než se dovíme datum vydání a pak budeme na to vydání zase čekat. Možná prostě si opravdu nejsou jistí a ten odklad třeba může být nakonec v horizontu měsíce či dvou, ale oni si netroufnou to slíbit, aby to znovu nemuseli odkládat. V každém případě na skutečnost, že teďka ten termín neznáme, že k tomu vydání dochází, k tomu zrušení toho vydání krátce před tím plánovaným termínem, to je prostě něco, co fanoušky přirozeně netěší, ale jako vždycky na tomto místě hmm. určitě potřeba zdůraznit, že lepší dostat později opravenou hru než předčasně nedodělanou. Hmm. No, já se ještě jednou vrátím k té situaci na Ukrajině, respektive k, k okolnostem, který se k tomu váží. A máme tady zprávu od vývářů z CD projektu, tedy z celé týdenské společnosti. Včera odpoledne přišli se zprávou, že ve světle té vojenské invaze Ruska na území, jak oni říkají, našeho souseda Ukrajiny, se vedení společnosti CD Projekt rozhodlo pozastavit na neurčito prodej našich her v Rusku a Bělorusku. Je to vlastně pokračování toho, co už jsme tady slyšeli před chvilkou ale tím, že se k tomu postavilo takhle i takhle velký studio nebo takhle velká společnost, tak jsme to vyčlenili do té samostatné zprávy. Správ Podobně jako třeba Bluebird, tak i CD Projekt v tuhle chvíli už spolupracuje se svými partnerama na, to, aby, na tom, aby ukončili ten prodej. Týká se to jak digitálního, tak fyzického prodeje. A protože se bavíme o celé té skupině CD Projekt Group, tak do toho samozřejmě spadá i GOG, tedy platforma, která prodává převážně retro tituly. <laughs> Nemusím vám určitě vysvětlovat, o co jedná. Tak ta nebude Fungovat. na území Ruska a Běloruska. Jednoduše by neměla být dostupná. Uh, Jednotliví zástupci, uh, nebo v tom prohlášení stojí, že celý tým CD projektu se odhodlaně postavil za obyvatele Ukrajiny, ačkoliv nejsme politický subjekt, který by mohl přímo ovlivnit dění na úrovni států a ani potom nepráhneme, nebo tak nejsou naše ambice. Věříme, že sjednocený postup komerčních uh, entit má sílu podnítit celosvětovou změnu. Takže je to vlastně hodně jako v souhladu s tím blubrem. Přijme hmm. to, uh, že se možná na tom i potenciálně třeba dohodli, jakým způsobem se k tomu postaví. Uh, I oni si uvědomují, že ten uh, krok, který teďka učinili, se může dotýkat jednotlivců z Ruska a Běloruska. Myslím tím samozřejmě hráče, kteří za invazi na Ukrajinu nenesou žádnou odpovědnost a kteří budou uh, tímhle s tím rozhodnutím CD projektu nějakým způsobem ovlivnění. Ale CD projekt věří, že ten krok, který udělali, že povzbudí celosvětovou debatu i když myslím, že to spíš míří právě do Ruska, do Ruska, o tom, co se děje, jak oni říkají, v srdci Evropy a to je prostě z pohledu CD Projektu to zdaleka nejdůležitější. Já jenom připomenu na konci, že CD Projekt už dřív věnoval jeden milion zlatých polských humanitární organizaci PAH, o tom tady informoval Jirka, a že i GOK věnoval podíl z prodeju některých svých her taky týhle organizace a přispěli za sebe. Já myslím, že možná na tomto místě bychom mohli zmínit i to, že přestože ta vlna solidarity je slyšet z celého světa, tak polské společnosti, podobně jako možná představitelé Polska, a ty političtí jsou v tomto snažení. Možná ti první a ti nejaktivnější hmm. a ti nejhlasitější. Mám skutečně pocit, že nikdo není tak výrazný a tak moc slyšet, jako jsou právě polský vývojáři, tak. což je nepochybně dáno i tou blízkostí. Tak, teď jsem to myslel, že jako geograficky určitě jako nejbližší a taky velký stát s velkým vývářem. Další novince se podíváme na nejprodávanější konzole v Česku. Ve spolupráci s řetězcem JRC jsme pro vás totiž připravili exkluzivní žebříček nejprodávanějších, nejoblíbenějších konzolí v této síti. A i když vám nemůžeme prozradit úplně přesný čísla, to znamená přesný počet prodaných systémů, samotný to procentuální vyjádření, který máme k dispozici, si myslím, že pořád hovoří velmi Zřetelně. Tabulka zohledňuje prodeje a graf, který vy budete moci sledovat, zohledňuje prodeje za poslední půl rok, tedy od září 2021 do letošního února. A jak je všem určitě jasný, ty získané data samozřejmě v této době jsou pořád ovlivněný skutečností, že řada konzolí nadále bohužel zůstává nedostatkovým zbožím, poptávka převyšuje nabídku, na to upozorňuje i samotný JRC. Konkrétně popsal Vortexu marketingový specialista JRC Petr Kratochvíl tu situaci si následovně. Spíš to funguje tak, že vždy po obdržení nějaký dodávky kusů jdou konzole, nebo tyhle, tyhle konzole hned směrem k zákazníkům. Platí to především podle něj pro systémy PlayStation 5, Nintendo Switch OLED model a Xbox Series X. I tak nám ale tenhle ten žebříček si myslím dává celkem jasně najevo, jaký konzole jsou skutečně ty nejoblíbenější minimálně v RC a díky velikosti tohoto obchodu lze si myslím současně předpokládat, že už se jedná o poměrně vypovídající data, které můžou reflektovat a částečně kopírovat tu situaci na trhu jako celku. Pohled do tabulky může si myslím některý hráče překvapit. O převaze PlayStationu asi nikdo nepochyboval, že ale nadpoloviční většina všech těch prodaných konzolí nese logo PlayStationu, to už může být víc třeba, než si někdo může myslet. Překvapení budete i v případě, že byste na druhém místě očekávali automaticky Xbox, protože ten zájem třeba čtenářů, diváků u herních médií tak občas může působit, ale Xbox najdete, nebo konzole, Xbox najdete až za Nintendem, který v tuhletu chvíli, pokud je o prodaný konzole VRC, má mnohem větší podíl. Spíš než tlumočit jednotlivý čísla a data, myslím, že pro vás bude mnohem snaží sledovat ty grafy a sledovat ty tabulky, které pravděpodobně máte k dispozici. JRC ale zveřejnilo taky tentokrát už úplně pro všechny, nejen pro Vortex, že nejprodávanějších her za únor a i ten je zajímavý. Elden Ring se tady za pár dní od vydání vyhoupl na druhý místo. Je to asi čtyři dny, který měl na to, aby obsadil to druhý místo. První tři místa pak patří novinkám únorovým, to je Horizon Forbidden West, Elden Ring a Dying Light 2 Stay Human, který vystřídali zejména sportovní kousky od EA. A tady nám k tomu Petr Krato chvíl řekl, že sportovní hry zůstávají těsně pod bednou vítězů, což ale obecně potvrzuje jejich dlouhodobou oblíbenost. Podobně jako u těch konzolí, ani tady neznáme přesný čísla, ale i když je neznáme, tak třeba podle Petra Kratochvíla tom, tomu žebříčku vévodí Horizon s velkým předstihem a říká, titulu pomohla jeho masivní propagace, obecně velká očekávání, a vyzbíral výborné recenze napříč celým světem, takže je o kousek, který si spousta lidí prostě nemohla nechat ujít. A pak pokračuje, co se týče recenzí a hodnocení hry, tak ze trojice novinek je na tom Elden Ring asi úplně nejlépe, v některých médiích titul dokonce označují za jeden z nejlepších videohrních počinů vůbec, konec konců tomu jsme se tady taky věnovali, skrz ty statistiky tak. na metakritiku, pochopitelně. No a konečně pak je tam ještě ten Dying Light hra, kterou jsme pochopitelně taky recenzovali, taky vám ukazovali a k ní Petr Kratochvíl z JRC dodává. Na třetí příčku mu pomohla určitě i skutečnost, že vyšel hned na začátku února, konkrétně 4. února, takže ten zase ve srovnání s tím Elden Ringem měl skutečně skoro i rozsah toho měsíce k tomu, aby se mohl vyšvihnout do té top trojky. Hmm. Tak od téhle zajímavé statistiky pojďme k formulím od vývářů z Electronic Arts, respektive z Codys, ale lidem z Electronic Arts samozřejmě. A nebudeme zbavit o o oficiálním, zatím oficiálně oznámen ročník F1 2022 není, ale informace přináší Tom Henderson. Zase publikoval na webu Xfire článek, vlastně tím jenom potvrzuje, že jako ten průnik do Electronic Arts, ale i dalších společností má skrz ty svoje zdroje dost jako značnej a ačkoliv se jedná o spekulace, tak si myslím, že právě za k té deputaci to můžeme brát docela, docela jako věrohodně a vážně. A to, co říká, je docela zajímavý, protože Tom Henderson slibuje pro ročník 2022 pro ty F1 VR mod, můžu říct jako super, to je jako určitě věc, kterou využije spoustu lidí, zároveň by taky poprvé konečně mohl dorazit crossplay multiplayer, takže by ta komunita mohla být pěkně spojená a taky se máme těšit údajně podle Hendersona na novej mod, který se jmenuje F1 Live a který má, kromě dry hodinek nebo nějakých designových brýlí, přinést do té hry, tedy do F1 ček, super sporty nebo sportovní vozy, super sportovní vozy, který má často ty piloti jezdí ve svém volném čase nebo prostě co by jako osobní nějaký transport. Takže zřejmě vůbec poprvé jiný auta nejsou formule, jiný auta nejsou formule. Formule. A takhle když to řeknu, tak to může znít jako že to nějaká jako, nebo že to má být prostě nějaká sbírka nějakých aut, které se vám někde objevují a vy si je kupujete v rámci toho modu F1 Live, ale Tom Henderson jde dál a říká, že s těma autama, který budete si moci koupit v rámci tohohle toho modu, budete moci i na všech těch tratích závodit. Normálně použít a jezdit s a To mi přijde přesně, jako, jako, že Koudisky na jednu stranu využít ty okruhy z F1, jo. a na druhé straně třeba i auta a zkušenosti, které mají z jiných závodních sérií, jako je GRID. 100%, přesně. Já myslím, že ten průnik, takhle jak to říkáš, GRID a F1, tady z toho jde docela cejtit. Docela uh, údajně budeme moci s těma automa jezdit na všech 20 dvou okruzích, 23. bylo Soči a říkám bylo, protože FIA ten okruh vyškrtla z letošního kalendáře a tudíž se neobjeví údajně podle Hendersona tedy ani v té aktuální hře formulový, takže na všech 22 tratích s tím budeme moci závodit, ale nebudeme moci prej závodit proti formulím 1, jo? že to vždycky bude jako oddělený od sebe, prostě buď to supersporty anebo F1, ale má to prostě být nějaký takovýhle rozšiřující, uh, rozšiřující mod. to mi vlastně přijde, přijde, jako docela dobrý. No a ještě uh, říká Tom Henderson, že tenhle ten mod, to F1 Live, nepřichází na úkor něčeho jako dramatického v té hře, že by tam mělo být všechno, co tak jako hráči očekávají, všechny ty módy, kariéry a tak dále, ale že přece jen jeden mod ve 22 údajně nebude v tom letošním ročníku. A to je kariéra. Pardon, ne kariéra, ale příběh. Ta příběhová část, která si užila v té svoji plnohodnotné formě debit loni, v, v tom, loňském ročníku. Henderson říká, že lidi z Masters nestíhají. Jednoduše řečeno. Já si to musím představit, předělávají tu hru v podstatě od základu protože jsou tam nové formule, nová fyzika, přibyly nějaký nový tratě nebo se nějaký vrátili do toho kalendáře. Takže umím si představit, že jako mají dost napilno, takže Prej tam nebude tenhle ten příběh je mod, ale už v tom ročníku následujícím, tedy v roce 2023, už by zase měl být zpátky. Mm -hmm. Takže snad je to něco, co se prostě lidem z koudí zalíbilo a co tam teda chtějí mít. No a to je v zásadě, jo, to je v zásadě všechno. říkám jenom to prostě navazuje na to, co Henderson říká o EA v poslední době. Naposledy to byly Samozřejmě ty věci spojené s tím vyškrtnutím těch ruských hráčů mm. z FIFA a NHL. No a právě i v další novince se zase nakrátko vrátíme na Ukrajinu, protože tamní studio GSC Game World oznámilo, že pozastavilo vývoj hry Stalker 2 Heart of Chernobyl a je vysoce pravděpodobný, i když takhle už výváři přímo nepokračují, že se vydání tohoto toho titulu opět zase spozdí vzhledem k těm okolnostem. Autoři zveřejnili na svých sociálních sítích a taky na kanálu na YouTube nový video, poměrně krátký, ale všeříkající, řekl bych, to samotný video uvádí jednoduchým, ale dost zlovězným konstatováním a to zní, zatímco dřív se nás hráči ptali, kdy vydáme další gameplay video, teď se nás ptají, jestli jsme vlastně v pořádku. GSC Game World podle svých slov ještě minulý týden připravovali nový video věnovaný přímo této hře Stalker 2 a to mělo být zaměřený na motion capture. Chtěli ukázat podle svých slov fanouškům, jak vytvářeli scény a další věci a to je něco, co se jim teďka zdá být strašně vzdálený, jako kdyby to byla věčnost, co na tomhle tom pracovali. Pak výváři v rámci toho videa Aktuálního prostřednictvím záběrů z Ukrajiny rekapitulují poslední nároční dny i z jejich pohledu a říkají, že právě toto video je jejich odpovědí na tu otázku, kterou teďka dostávají nejčastěji ze světa, jak se jim vlastně daří. Jejich primární starostí pokračují, je teď pomoci zaměstnancům a rodinám přežít. Doslova to je ten termín, který používají. Vývoj hry se pro ně dostal na vedlejší kolej ale pokračujou. Rozhodně budeme pokračovat, až vyhrajeme. Myšleno v tom vývoji, tímhle tím komentářem GSC Game World v podstatě uzavírají to povídání v tom videu a to samotné video pak končí způsobem, který asi nevyžaduje další komentář. Vřele vám doporučuju podívat se na to video zvlášť, protože důležitý je nejen to, co se objevuje v těch titulcích, ten obraz, ale i ten zvuk, případně nějaká hudba, která tam zazní. Ten klip má minutu a půl a je jakousi skutečně děsivou připomínkou utrpení obyčejných lidí, svědectvím strachu, beznaděje, která prostě ten konflikt na Ukrajině momentálně provází. Autoři na sociálních sítích a pod videem pak znovu vyzvali k finanční podpoře ukrajinské armády těm, kteří se Cítí k tomu povolání, chtějí nějakým způsobem pomoci. Jinak asi není žádným překvapením, že vývoj hry nepokračuje. S vysokou pravděpodobností se přestalo, či přestává, nebo přestane pracovat i na dalších hrách, v dalších ukrajinských týmech, pokud se ta situace neuklidní, nezlepší, nebo dokonce bude, nedej bože, nadále zhoršovat k takovýmhle výkumům nebo prostě změnám do, bude docházet, dokud nenastane třeba alespoň nějaký příměří nebo neutichnou ty nejtěžší boje. Všem je určitě jasný, že videohry teďka nejsou na to nejdůležitější, že nemaj, nemají absolutní prioritu a všichni na Ukrajině musí v první řadě myslet na svý bezpečí. Hmm. Pojďme k hře, úplně nový hře, která by ještě letos měla spatřit světlo světa, byť v Early Accessu. Je to hra, která určitě osloví spoustu z vás, kdo jste si zamilovali už před dlouhými osmi lety vydaný Benisht od vývářů z Shining Rock Software. Ta novinka, která se jmenuje Farthest Frontier, nemá s Benisht nic společného ve smyslu nějakého přímého spojení. Dělají na ní jiní lidi, dělají na ní výváři z Crate Entertainment, což jsou lidi, kteří dali světu poměrně úspěšný akční RPGčko Grim Dawn, ale ten koncept její hry připomíná Benisht v mnoha ohledech. Řekl bych skoro ve všech ohledech, ale je to hra, kterou teďka nevyvíjí v zásadě jeden člověk jako u Banished, ale samozřejmě tým a pokročila taky samozřejmě ta doba ve smyslu toho technologických možností a nějakých uh, dalších věcí, takže to samozřejmě vypadá jako taková určitá evoluce, uh, evoluce Benešt. Uh, Fertist Frontier uh, funguje tak, že vy na začátku budete mít pár nějakých osadníků, ty založejí prostě svoji nějakou malinkou osádku, uh, obtáhnou ji možná nějakým, uh, nějakým plotem dřevěným a budou se snažit přežít v divočině, která se vám bude náhodně generovat. Z hře. Ale samozřejmě tím, jak se vám bude dařit, to znamená ta vaše populace tohle z toho kmene nebo nějaký tý vesničky začne růst, tak samozřejmě zase vzrostou ty nároky, které, budete, který budou ty vaše vesničani mít a vy je budete muset plnit, takže začnete se rozrůstat a ten koncept, tak jsem říkal, je celkem známý a oblíbený. Výváři ale chtějí jít hodně hluboko. Říkají, že chtějí nabídnout fakt jako spoustu zdrojů, spoustu možností, jak tu hru hrát, takže mluví v řeči čísel o 14, o 14 základních materiálech, takové dřevo, železo a tak dále. Mluví o 17 zdrojích jídla, o 10 druzích obilí a dalších plodin, které rostou na polích, a až 50 odlišných budov s různým vylepšením, ještě s nějakýma, s nějakýma týrama. Tohle všechno vy budete muset z té hře samozřejmě nějakým způsobem zpravovat. Vývář mluví o obtížnosti, říká, že si z toho díky, tím, díky, tomu nastavení můžeš udělat vlastně takovou jako relaxační věc, že žádná výzva tam nebude, jenom prostě budeš klikat budovy a všechno tak nějak bude fungovat. Ale samozřejmě, pokud z druhé strany chceš mít jako hardcore zážitek, tak do všech těchto těch ekonomických věcí, bráno samozřejmě nějakým, nějakým jazykem strategií, tak budeš moci přidat i souboj. I v téhle hře se tedy bude bojovat. No ale to nejvíc, co oni vyzdvihují, je to farmaření. Já už jsem tady částečně značil, skrz ty plodiny, které se na tom poli dají pěstovat. Oni říkají, že pracují na nejdetailnějším farmaření. Mám dojem, že to myslí jako v rámci třeba strategií, protože máme tady třeba farming simulátor, s tím se asi jen tak něco rovnat nemůže. A říkají, že opravdu budeš se dělat jako spoustu věcí, aby si něco vypěstoval aby tedy ty tvoji obyvatele něco měli. Takže zase podobně jako v Beneš, ta roli bude hrát, kdy to vysadíš. To znamená, jak na to bude působit počasí, mráz anebo příliš vysoký teplo. Jestli je to v období, kdy hodně prší a to by se to podmáčí, zhnije to. Nebo naopak je příliš sucho a nebude to růst. Budeš taky muset ty pole jednotlivý kultivovat. To znamená otrhávat plevel, vyndávat nějaký kameny, starat se o to, aby si tu půdu jako nepřetížil nebo, nebo příliš neunavil tím, že bys tam pořád jel tu stejnou plodinu nebo že bys nechal to pole každý rok něco, něco plodit. Takže takovýhle věci údajně oni říkají, že tam budou do toho zahrnutý a taky to budeš muset hnojit. A to je myslím vidět i v tom videu, který k tomu dispozici je. Tam samozřejmě tady se nebavíme o nějakým kročilým hnojivu, jako je Farming Simulator, vzhledem k tomu, že to má takový středověký nádech, ale bavíme se tady o kupech Uh, nebo prostě o, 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 horách nějakých hovínek od kraviček a dalších zvířat, který prostě tak se jako tam dají házet. Uh, samozřejmě jsem říkal, že ta hra vyrazí, dorazí nejdřív do Early Accessu, uh, to platí, mělo by to stát ještě letos, uh, v tak, uh, mělo by se to stát samozřejmě na Steamu, zatím počítají s touhle platformou a v takové té tabulce, ve který bývá vždycky popisují, proč Early Access je jak dlouho, tak uh, říkají, že by tam ta hra měla strávit 4 až 8 měsíců, což mi přijde jako docela, docela fajn. Uh, ostatně to ale oni potrhou tím, že v tuhle chvíli mají, mají všechny všechny základní mechanismy připravený, mají samozřejmě připravený nějaký jako scénáře pro to hraní, říká, že teď v tuhle chvíli, teď v tuhle chvíli, ještě před tím vydáním toho early Accessu, už mají 10 hodin, 15 hodin zábavy, který tam můžeš strávit, dokud nenarazíš na nějaký limit v podobě chybějícího obsahu. A pak vlastně říká, že i v tom přibližním přístupu by už všechny ty mechaniky měly být zapojený a jenom by mělo přibývat další a další obsah. Cena ještě není určená, ale neměla by se zvýšit po vydání plný verze, takže uh, vám to nedává nutnost jako koupit si ten access, třeba ho Hrát, ale jako kdy jste chtěli ušetřit, takže můžete v klidu počkat, jak to dopadne. A musím taky říct, že se mi to líbí i po té vizuální stránce. Není to samozřejmě ten úplný vrchol, určitě by to šlo udělat ještě líp, ale právě třeba v porovnání s tím Ben, to zase vnímám jako určitou evoluci a kroku předu a vypadá to fakt hezky. Další novince se vydáme do Ruska, ale s největší pravděpodobností se to týká znovu i té Ukrajiny. Nicméně, než budu pokračovat, tak tady vysvětlím, že tahle novinka v pravém slova smyslu ještě není uzavřená. Právě teď se děje nedlouho předtím, než jsme spustili kamery, tak došlo nějak k nějakému prvnímu výronu informací s tím, že zatím nakládáme s takovými polooficiální správama, ale v průběhu té novinky si to pokusím ještě upřesnit. Já jenom k tomu chci říct, že je možný, že ve chvíli, kdy vysledujete tenhle novinkový tak už se ví no. víc, ale to jsme nebyli schopni pochopitelně reflektovat. V každém případě společnost Sony podle všeho stáhla z prodeje v Rusku novou závodní hru Gran Turismo 7, která právě dneska vychází na ruském PlayStation Store, už není k dispozici a podle britského Eurogameru tohle rozhodnutí a podle zdrojů britského Eurogameru tohle rozhodnutí Sony učinila a měla přijmout během uplynulý noci. Japonská firma má tu informaci z našeho pohledu teprve oficiálně oznámit, nevíme zda se tak už mezi tím stalo, než tohleto video vyjde a v tuhle chvíli ani nereagovala na žádný žádosti o komentář. Profil GT7 na ruském PlayStation Store, nicméně v tuhle chvíli nejenže nenabízí tu hru, ale ani neuvádí žádný datum vydání, jako kdyby se teprve ten titul chystal a ještě neměl stanovený konkrétní termín. Všeobecně se ale má za to, že jde o první krok Sony po apelu ukrajinského vicepremiéra, který jsme tady už dneska citovali. Ten vyzval tuhle, ale i další herní společnosti, aby přestali podporovat ruský trh. Konec konců nebylo by v případě Sony možný mluvit o žádný anomálii, protože filmová divize Sony už předtím oznámila, že dočasně pozastavuje uvádění svých snímků do ruských kin, tudíž by nebylo překvapením, pokud by ta herní divize byla další a následovala krok té filmové pobočky. Hmm. Já nás zase vezmu zpátky do České republiky, protože už druhého třetí, to znamená z našeho pohledu kdy, ve středu večer, nebo ve středu v průběhu středy, vyšla česká hra Leave No One Behind. Je to strategie, strategie zazená do období války ve Větnamu. Je to hra, o které jsme tady na Vortexu už psali, když byla představená nebo oznámená. Dokonce jsme si tady s ní, teda o ní povídali s vývářem Igorem Žmajlem ve Vidcastu 171. Takže pokud jste byli pozorní a sledovali jste, tak víte, o čem bude řeč. Tahle strategie na začátku, když jsme ji tady jako oni psali poprvé a byla, byla představená, tak se mu přinášela takový jako velice chytlavý bod, že měla dorazit do prostoru headsetů pro virtuální realitu. Jednoduše se mělo jednat prostě O strategii určenou pro VR. Z toho ale v tuhle chvíli se šlo ne natrvalo, ne navždycky ale výváři se rozhodli, že budou maximální péči teďka věnovat té placaté verzi, když to řeknu, té desktopové, která tedy vyšla toho druhého třetí a tu vr odložili kvůli různým věcem, kvůli optimalizaci celého toho zážitku. To si myslím, že nejlíp asi schrnuje proč. A pokud by vás zajímaly další detaily k té vr verzi, tak počkejte na pondělí, protože v pondělí vyjde vidcast a v něm bude rozhovor s dalším vývářem téhle hry, Ládou Štojdlem, o kterém jsme se právě o tomhle bavili. Ale pokud vás zajímá ta placatá verze, ta verze, která je teď v tuhle chvíli za 25 eur na Steamu, tak byste měli vědět, že v této hře budete hrát nebo hrajete za vojsko z Spojených států, pohybujete se ve Větnamu, jak už jsem říkal, čekají vás čtyři velké mapy, které jsou inspirované tím skutečným prostorem, tak jak to ve Větnamu vypadalo. Ty mapy jsou pojmenovány Falcon, X-Ray, Albany a Play Me. Každá z těch má přináší i odlišný přístup k tomu boji, takže zatímco na tom Falconu X-Ray tam spíš bojujete, i když se to samozřejmě trochu zvrtne a pak se i bráníte, tak třeba na tom Playmy tam jenom bráníte tu základnu, která se, tam, která se tam nachází. Takže i v tomhle ohledu prostě ten zážitek je vždycky trošku, trošku jiný. v téhle stíře je obrovský důraz kladený na mikromanagement těch vašich jednotek. když jsme se tady bavili právě s Ládou Štojdlem, tak trošku jako prozradím, on říkal, že to skutečně na úrovni jako jednotlivých nábojů nebo zásob do zbraní těch jednotlivých vojáků, takže skutečně jako velice pečlivě tohle to budete muset řešit a zároveň taky nenechat v tom jenom tu pěchotu, ale taky si nechávat pomáhat třeba dělostřelectvem nebo třeba podporou ze vzduchu, takže to všechno budete muset řešit. Velice hojně v této hře se využívají taky vrtulníky, ať už Huey nebo Hughes. Používáte samozřejmě pro průzkum, logicky Huey pro transport nebo případně i nějaký útok na nějaký pozice nebo na vybudování nějakého předpolí. I ty vrtulníky prej vyžadují jako velice těsný tak, mm -hmm. aby je někdo nesestřel, aby byly stále stále uh, funkční. Uh, co se týče uh, ještě toho VRka, já tady mám vlastně daný, tak uh, to VRko uh, zatím nemá konkrétní datum toho svého jako uvedení. Výváři prostě řekli, že musí teď v tuhle chvíli uh, udělat všechny ty věci, které jsou spojené s vydáním hry, to znamená jako doladit ještě nějaké věci, zareagovat uh, na hodnocení nebo nebo nějaké postřehy těch jednotlivých hráčů a až to vyladějí, tak pak se, tomu, uh, pak se tomu budou věnovat. A jenom ještě prozradím, že že ta výárková verze nebude vlastně jako příliš tou svojí povahou odpovídat té verzi pro počítače, protože tam výváři hodně řešili to skákání po té mapě, který prostě děláte, když ovládáte do týmovou strategii, takže tam to prostě bude jaký uzamčený v nějaký časový bublině, tam něco uděláte, pak se dostanete dál, ale nebudu předbíhat, tohle všechno se dozvíte v pondělí, v pondělí v tom vidcastu. Slavný herní vývojář John Romero vydal nový level do své vlastní akce Doom 2 z roku 1994, jimž spoluautorem pochopitelně. Ačkoliv se v těch posledních letech John Romero opakovaně vracel zejména k tomu prvnímu dílu s novýma úrovněma, například prostřednictvím expanze Sigil, který jsme tady taky mluvili, tak v tomto případě byl ale jeho motiv jiný. Smyslem novinky je podpořit podle něj lidi na Ukrajině a příslušný humanitární organizace. Level nazvaný One Humanity se prodává za 5 eur a veškerý výtěžek z jeho prodeju půjde na dobročinnost. John Romero byl dokonce tázán, zda je tím skutečně vyšlo úplně celý, zda to je zbavený i nějakých poplatků, skutečně celých těch 5 euro, který Utratíte za tu mapu, hmm. tak půjde na ty příslušný humanitární organizace. Na svém webu pak John Romero zdůraznil, že se jedná o novou úroveň. Vůbec první, kterou vytvořil a vydal od vstupu hry na trh právě v tom roce 1994. Samozřejmě, že zájemci o tenhle ten vad se neobejdou bez toho původního originálu bez té hry. Pokud se do novinky nebudete chtít pustit sami, vám doporučujeme. Jestliže vás to alespoň trochu zajímá, abyste se alespoň podívali na videa na YouTube, ale dejte na nás, jak se na podíváte, tak možná nakonec neodoláte. No a jestliže jste na to snad zapomněli, tak připomenu, že legendární designer už loni v srpnu oznámil pokračování toho sigilu dvojku pro Doom 2, takže s Důmem dvojkou bude pokračovat, respektive už nějakou dobu pracuje zjevně. Oznámení přišlo při příležitosti akce Realms Deep 2021, tady John Romero vystupoval. Neznáme datum vydání, neznali jsme ho, to platí nadále. Romero nicméně už tehdy dokonce naznačil, že po tomhle projektu a po Důmovi dvojce by se mohl vrhnout na další legendu a sice na prvního Quake'a a i pro něj vytvořit nějakou další polooficiální kapitolu. Hmm. Pojďme k hvězdným válkám. Star Wars Eclipse od vývářů s Quantic Dream. Dneska jsme tady zmiňovali v souvislosti s tou Ukrajinou a zmiňovali jsme i tady jméno Toma Hendersona a webu X-Fire, kde opravdu teda to Tom Henderson v poslední době sází jednu zprávu za druhou a zase tedy ukazuje, že ten jeho rozptyl rozhodně není jenom tak, nebo že ten jeho záběr není tak úzký jenom na hry jako Battlefield nebo Call of Duty, hmm. ale že opravdu celý to spektrum on docela je schopný pojmout. No a teďka teda na té úrovni neoficiální mluví o Star Wars Eclipse, hře, která byla oficiálně představena na, na loňský Game Awards i prostřednictvím toho uh, perfektního traileru, ale taky o, hře, o který se už několik dní předem mluvilo docela konkrétně. Pak dokonce i krátce před tím uh, TJ uh, dokonce i unikly nějaké informace přímo z webu i část toho, toho traileru. Takže hra, která tak jako prosakovala, bych to řekl česky. No a uh, Tom Henderson to říká, že bez ohledu na to, že se vlastně v souvislosti s tím odhalením té hry mluvilo o tom, že ještě relativně daleko, a mluvilo se o nějakých třech až čtyřech letech, tak uh, že to nemá platit. Ale bohužel ne tím směrem, jako že bychom se jí dočkali dřív, ale že to čekání má být ještě delší. Uh, Tom Henderson říká, že Star Wars Eclipse může dorazit až někdy v roce 2027 nebo 2028, což je v tuhle chvíli nějakých pět nebo šest let vzdálený. To je, docela, to je docela dlouhá doba. Hmm. Logicky to neříká jen tak, přidává k tomu i nějaký důvody, zase důvody, které tedy on nasál od zdrojů blízkých situaci v Quantic Dreamu. On říká, že studio Quantic Dream má jednoduše problém s tím, aby najmulo nějaký další zaměstnance, který potřebuje logicky proto, aby se ten vývoj mohl pohnout. V tuhle chvíli Quantic Dream má otevřeno více než 60 pozic. To je docela dost, bez na to, že Quantic Dream je velký studio čítající několik set zaměstnanců. Takže to číslo je poměrně velký. Nicméně Henderson říká, že proč. Tam lidi nechtějí, může vycházet třeba i z toho, že na společnosti Quantic Dream lpí už nějakou dobu takový stín věcí z minulosti, kdy se hodně řešilo toxický pracovní prostředí, nějaký obtěžování na pracovišti, dokonce i sexuálního charakteru. Takže to je něco, co prej má jako odrazovat ty lidi tam mít. Ale férově Tom Henderson říká, že prostě s tím přijímáním, respektive ze schánění nových zaměstnanců, má problémy celý to odvětví. Říká, že prostě na některých pozicích ty lidi jednoduše nejsou k dispozici a že to není jenom problém Quantic Dreamu. Ale, a to je zase takový pimpong. z druhé strany, nebo spíš nějaký tři třetí strany říká, že když sepisoval ten článek pro X-Fire, tak společně s lidmi z X-Fireu, s těma redaktorama, ještě zapátrali do těch, do těch inzerátů a zjistili, že u některých z nich, asi u deseti z nich, neustále Quantic Dream mění to datum, kdy měly být jako údajně zveřejněný. A že to má taky jako poukazat na nějaký problém, že tam jako jsou takový ty ležáky, které tam jako jsou dlouho a furt tam ty lidi jako nejsou. A že to posouvání a jako zčerstvování toho data má i jako poukazat na to, že prostě chce třeba Quantic Dream vystupovat jako úspěšný studio, který jako teď teda odevřelo ty inzeráty, a když někdo neznal, je se na to podívá a tak řeknou, takhle to od včerejška, tak na to rychle skočím, že jo, to, to, to bude fajn. Takže říká, že tam asi nějaký problém může být. No a paradoxně je, říká Tom Henderson, že vlastně jako příliš nepomohlo ani to video, který sice hráči hodně ocenili, ale právě ty lidi se tam jako příliš nehrnou. A navíc, že to nemělo mít jenom tu náborovou funkci, aby tam ty lidi přišli, ale taky údajně to mělo být proto, aby si třeba nějaký jiný studio nebo nějaká společnost všimla Quantic Dream a chtěla je koupit. Podle Hendersona existují náznaky, že takových společností tady pár bylo, nebo možná stále je, a že by měli mít tedy o tohle studio zájem. A když jako dáme stranou to, že tedy OK, vysí nad nima nějaké obvinění prostě z chování, který není úplně přípustný na tom pracovišti, tak vlastně ta společnost je úspěšná. Má za sebou tři, čtyři velice úspěšné tituly, byť teda ve spolupráci se Sony. Mají teď licenci na to dělat hru ze Star Wars, to taky je lákavý jako asset, takže vlastně to není úplně vyloučený, bych řekl, ale o tom logicky bude zase muset rozhodnout jenom společnost Quantic Dream a taky se rozhodnout, kde nás, nás, o tom spraví oficiálně. V další novince se podíváme konečně na něco příjemnějšího, protože vznikla neexistující hra podle videoklipu skupiny Red Hot Chili Peppers k písni Californication. A to je právě to téma, který tady naznačoval Zdeněk na samém úvodu, že mi udělalo radost tato ta zpráva, který se mimochodem důkladně věnujeme v jednom bloku ve Vidcastu, v povídání, protože na to nabalený mnohem obsáhlejší téma, který vzpomíná právě i na historii toho videoklipu. Ale teďka ta aktualita, která mě vlastně k tomu tématu ve Vidcastu přivedla. Možná mi to nebudete chtít ani uvěřit. A naopak, možná se mezi vámi najde někdo, kdo bude mít pocit, jako kdybych popisoval jeho vlastní příběh, protože určitě nebudu sám, kdo by mohl přijít s nějakou podobnou historkou. Já, když jsem poprvé slyšel a viděl ten videoklip k písni Californication od skupiny Red Hot Chili Peppers, který je stylizovaný do podoby nějaký fiktivní videohry s kapelou v hlavní roli, tak mě okamžitě napadlo, že by to určitě byla skvělá hra. Konec konců bylo mi 16 let, takže všechno, co jsem viděl. mi přišlo, že to bylo úplně skvělý, nejen graficky, ale určitě všechno tohle přesně bych chtěl hrát, že bych to někdy chtěl hrát. To bylo v roce 2000 a tehdy nutno říct, ani ta grafika, kterou ten klip prezentoval, samozřejmě neodpovídala tomu, jaký hry jsme v té době mohli hrát, ačkoliv to docela přesvědčivě evokovalo podobu nějaký videohry. Od té doby jsem si na tuto myšlenku, to by ale byla skvělá hra, vzpomněl v podstatě po každý, když jsem tu písničku buď zaslech, anebo jsem v pochopitelně viděl ten videoklip přímo a věřím, že to let's Go měl podobně, že jste si možná taky u téhle tý bláznivé variace na GTA, jako Crazy Taxi nebo Coolboard říkali, jo, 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 to by přesně bylo skvělý mít ten v ruce ten ovladač a moc to ovládat sám. Konec konců v tom vidcastu třeba zmínil takový špiček, že je tam možný přepínat, teda možný přepínat, no, prostě v tom videoklipu, klipu. ten fiktivní hráč mohl přepínat mezi a kapely, co by postavama té videohry taková funkce, jako můžete znát třeba z GTA 5, taky se to tam instantně přesouvalo prostě v různých těch regionech té neexistující hry. Žádná taková hra, ale to je to podstatné, ve skutečnosti neexistovala, neměla existovat, neměla vzniknout a to se změnilo až teď, až doteď, protože po 22 letech je konečně tady. A když byste hledali na oficiálním kanálu Red Hot Chili Peppers na YouTube právě tuhle tu písničku, tenhle ten videoklip, tak i tam najdete spoustu komentářů a ohlasů ve stylu pořád i po 20, 22, letech na tu hru čekám, proč to nevzniklo, proč už to někdo neudělal a to jsou právě hráči, protože ty vždycky přijdou s nějakým řešením takovýchhle jako Často i nedůležitých problémů, protože z té neexistující hry udělal skutečnou vývojář Miguel Orteza, který prostě vytvořil projekt, který vy si můžete stáhnout a zahrát. Zvolíte si člena skupiny, stejně jako v tom klipu. Ta hra samozřejmě vypadá v zásadě jako v tom videoklipu. Máte na výběr několik úrovní inspirovaných tou videohrou. Sám autor říká, že tu hru taky strašně chtěl hrát. Asi něco jako já, akorát byl přičindivější, protože když v roce 2022, teďka letos zase, prostě se díval, jestli nějakou takovou hru někdo neudělal a zjistil, že nikdo takovou hru neudělal tak si řekl prostě, je čas vyhrnout si rukávy, musím to udělat sám. No a vybral si některý z těch epických momentů z toho klipu a podle nich vytvořil sedm levelů s odlišnou hratelností, které jsou vám k dispozici, abyste si je vyzkoušeli. Ta původní skladba, ta ve hře nehraje přímo, ale má to samozřejmě šalamonský řešení, protože ona kvůli licenci nemůže být zahrnutá do té ale ta hra v podstatě začne tím, že se vás zeptá, jakou verzi té skladby si chtěl si, to originální nebo nějaký cover nebo instrumentální a když na něco klikneš, tak tě to přesune prostě na přehrávač na br v browseru který ti běží na pozadí, zatímco ty se pak vrátíš do té hry, to jenom tak pro úplnost. Ten titul je k dispozici zdarma, funguje na Windows, na Macu, má velikost necelých 300 mega, a najdete ho na stránce autora na portálu Ichio. Z toho výsledku jsou jako lidi nadšený, jo? prostě zdaleka nejsem určitě sám, kdo si to chtěl zahrát a ten samotný nápad realizovat tuto tu ideu fanoušci strašně chválí. A to navzdory tomu, že to nevypadá úplně přesně jako v tom videoklipu. Ono to vlastně ani nemá tak pěknou grafiku, furt jako v tom videoklipu. Není to nejen technicky dokonalý, ale ani ty modely použitý Scény úplně třeba neodpovídá. Ale ten záměr, ten zjevně teďka pro lidi přebíjí všechno ostatní. Konec konců, autor říká, že i pro něj to původně byla challenge, něco, co chtěl udělat během dvou dní, aby se víc naučil s engineem Unity. Pak ho to ale chytlo, takže se na tom rozhodl pracovat další měsíc. A teďka říká, no rád bych vlastně v tom pokračoval, rád bych vytvořil další úrovně, něco na tom ještě vylepšil, ale momentálně je prioritou autora udělat další verze, další porty, dostat to na další podporované platformy, teďka třeba pracuje na portu pro Android. Pokud by vás zajímalo, jak vznikal ten původní videoklip, a já vám slibuju, že to je příběh snad ještě lepší, než to, že ta to se dočkala ten videoklip skutečný hry, tak si poslechněte pondělní vidcast, který teprve vyjde, ne ten z toho minulého týdne. Tady jenom řeknu, že ten videoklip vytvořili co by režiséři, režiséři Dayton a Valerie Ferris a i oni zmiňovali v minulosti, že skutečně se inspirovali třeba hrou jako Crazy Taxi, já jsem ji třeba v tom svém článku zmiňoval tak jako instinktivně, ještě než jsem tyhle detaily si našel, protože mi to vždycky evokovalo takovou tu Dreamcastovou estetiku, konec konců ta scéna s tím autem a tak dál. A k tomu klipu už řeknu jenom poslední věc a sice, že jde o nejsledovanější hudební video Red Hot Chili Peppers na YouTube, má přes 900 milionů zhlídnutí a ten příběh, ten příběh za tím klipem, pane bože, ten je tak skvělý. V pondělí ho uslyšíte. Ano, Jirka tam byl ještě význačený, než je teď nedá se tomu věřit, ale byl ještě víc nadšený. Ano, přesně. Tak teďka pojďme další zprávy. ta se týká studia Other Side Entertainment, studia, který uh, zakládal Warren Spector před lety. A právě tenhle ten muž, tenhle ten designer, slavný uh, vývojář, který stál u zrodu her nebo sérií jako Deus Ex nebo System Shock, tak oznámil úplně novou hru. Vývoj úplně nový hry. My o ní nevíme mnoho. Existuje z ní jeden nějaký artwork, obrázek, taková futuristická velryba, ale vlastně nic, co by nám vysvětlilo, co to má být za hru. Sám Warren Spector byl jako velice jako zdrženlivý v tom, co chce říct. Říká, fanoušci mé práce už vědí, co mohou očekávat, pohlcující svět a poutavý příběh, který mohou přímo ovlivňovat svými volbami a přístupem k samotné hře. Tak to je takový hodně jako mnohoznačný. Nicméně dodal, že tenhle ten projekt je na samém začátku toho vývoje v nějaký Fázi, v konceptuální fázi a že by se mělo jednat o immersive sim, to znamená zase hru ve stylu právě toho systém šoku, řekněme, nebo i Deus do, do značné míry. Takže to je taková jako novinka, kterou bychom mohli jako skončit, ale my se tady jako s Jirkou nechceme úplně jako nechat pro sebe tu skutečnost, že jsme pořád takový rozmrzelí z toho, že Other dlouhé roky, už od roku 2015 nebo 2016, pracovalo pracovalo, nevím, na systém šoku trojice. A to je hra, o který se už Aderside a Warren Spector dva roky absolutně nějak nevyjadřují. Dva roky to trvá. Warren Spector skutečně před dvěma lety úplně z minuty na minutu utnul svůj Twitter, kde byl velice aktivní, kde mnohdy postoval i spoustu příspěvků v jeden jediný den, i když byly tam určitý jako jeho vlny a byly tam nikdy jako nenapsal nic, ale teď opravdu od prostě roku 2020 zcela mlčí, už nepřidal vůbec žádný příspěvek, což je prostě zvláštní. Studio Adderside se k tomu uh, ústy Warren Spectora, uh, Tomu, kde je ten systém šok, dva roky nevyjádřilo. Jediný, kdo o tom mluvil, to byla komunitní manažerka, komunitní manažerka Elisa Marshallová, která jenom potvrdila, že Adresite stále jako pracuje na té hře, ale logicky do toho ještě vstoupilo to vyhledání si partnera, kterou, kterým je společnost Tencent. Mluvilo se o tom, že údajně Tencent jako přebírá ten vývoj. Na to konto právě Elisa Maršová říkala, že Adresite je pořád do toho jako zapojený, ale vlastně teď my jako nevíme, jo, jako kde ta hra je, tak skutečně dělá jako Tencent, nebo Tencent financuje poslední rozstavení rozpuštěného de facto týmu, který měl dělat systém Shock pod Other Side a znovu ho postavili a znovu to vzniká, nebo se systém Shock 3 vrátil do Night Dive, tedy vlastníků, licence, což je nepravděpodobný vzhledem k tomu, kolik oni mají projektů hmm. a kolik oni mají i problémů ty projekty dokončovat, takže to vlastně vysí v takovém jako limbu a to, že se k tomu jako nikdo nevyjadřuje ani teď a že jako oznámí novou hru, je prostě nešťastný, je to zvláštní, já tady nechci do někoho tepat, ale prostě je to takový jako vůči těm fanouškům, kteří na to čekají, takový jako skoro až neúctivý, bych řekl. Takže jsem fakt zvědavý, kde jako vypluje ten systém šok, jestli je zrušený, nebo fakt jako vzniká, nebo jestli už není potřeba vodena Spektora, proto rozjíždí nový projekt, hmm. nebo nevím, ale prostě je to hrozně tímhle s tím, dle mýho ovlivněný, Málo kdo to třeba zmíní, jo? lidi jsou nadšený, bude tady nová hra od Spektora, ale abych vlastně jako moc nejásal. No. Hmm. Souhlas. V další novince se vydáme do Japonska, ale pozor, do Japonska netradičně za Xboxem, protože jsme se dověděli, že v Japonsku se za uplynulých 20 let prodal jenom 2,3 milionu Xboxů, tedy všech konzolí Slogem Xboxu. Ten téma malý. Xbox v Japonsku je něco, co jsme řešili několikrát, co se opakovaně vrací na přetřes. My jsme se tady o tom bavili při nejrůznějších příležitostech. a si říkám, že je to znova možná důvod to téma uchopit a udělat z něj nějaké třeba povídání ve vidkástu. Microsoft nás během těch dvou desetiletí ujišťoval o tom, že udělal lecos, aby v této baště Sony a Nintendo alespoň trochu prorazil, vydával tady exkluzivní hry od japonských vývojářů, navazoval partnerství s japonskými. A zkoušel několik různých iniciativ, které měly povzbudit prostě ty prodeje a japonský hráči aby se nebáli a šli do tohohle experimentu z jejich pohledu a koupili si západní konzoly Země vycházejícího slunce, ale Xboxu nadále odolává. Zdá se. A jak se ukázalo, tak konzole od Microsoftu obecně tady měly možná ještě menší úspěch, než jste si mysleli. Od vydání původního Xboxu před 20 lety to je totiž ta příležitost, proč se o tom číslu mluví. Se v Japonsku, jak jsem říkal, prodalo přibližně 2,3 milionů konzolí všech těch generací. Tou zdaleka nejúspěšnější byl pak Xbox 360, na který připadá většina z těchto těch prodejů. A na tom se zase podle mě nepochybně pozitivně tehdy podepsali japonský exkluzivity, jako například Blue Dragon nebo Lost Odyssey, to byly tituly od studia Mistwalker, v podstatě takový duchovní nástupci série Final Fantasy. Nejde o oficiální čísla, jsou to neoficiální čísla, nicméně přišel s nima mimořádně důvěryhodný zdroj, respektovaný magazín Famitsu, respektive Weekly Famitsu, to jeho poslední hmm. vydání, který právě připomíná 20 let Xboxu v Japonsku v rámci speciálního tématu. Tento téma pak vzal například video, magazín Video Games Chronicle který ho tlumočil nám tady hráčům na západě. Ty přesné čísla, alespoň v rychlosti, původní Xbox má v Japonsku na kontě 472 tisíc a nějaký drobný prodaných konzolí. Xbox 360, 1 616 tisíc, Xbox One 114 tisíc, pouze Xbox Series X a X s 142 tisíc, takže předčil Xbox One. No a to je právě taky taková část, která by mohla být z hlediska Microsoftu důvodem k takovému mírnému optimismu, protože skutečně Xbox Series předstihl za tak krátkou dobu ty celkový prodej Xboxu One. Nicméně ve srovnání s tou aktuální konkurencí jde pořád o zanedbatelný čísla. Ten článek se ale přirozeně nezaměřuje jenom na samotný konzole, ale taky na nejpopulárnější hry, to je určitě důležitý. Nikoho zřejmě nepřekvapí, že těma dávanějšíma titulama za těch posledních 20 let byly ty japonský, opět i pro tuto platformu. Rozhodně je ale zajímavý, že bojovku Dead or Alive 3 si koupilo podle těch statistik Přibližně polovina majitelů původního Xboxu, tedy v podstatě každý druhý majitel původního Xboxu v Japonsku, si koupil Detor Life 3 a dá se předpokládat, že možná kupoval ten Xbox i s ohledem na tuhle hru. Ten Detor Life 3 měl v Japonsku na ten původní Xbox 271 tisíc prodaných kopií. Ty další hry už nebudu jmenovat ve smyslu těch prodaných kopií, určitě to můžete najít na čem článku, nebo jste to viděli na obrazovce. Jsou to hry jako Star Ocean 4, Tales of a Blue Dragon, který jsem zmiňoval, nebo třeba Last Remnant. Závěr není žádným tajemstvím, že Microsoft opakovaně prohlásil, že působení na japonském trhu nevzdává, že to je něco, o co pořád usiluje hodně aktivní, je v tomhle smyslu současný šéf té herní divize Phil Spencer opakovaně se k tomu vyjadřuje. Ten navíc chce podle svých slov se starat ještě líp o místní hráče, o místní vývojáře, tomu, o tom mluvil relativně nedávno. Xbox Series tu navíc vstoupil do prodeje ve stejnou chvíli jako v ostatních regionech, což dřív nebylo běžný u Xboxu. A taky Game Pass měl pomoci působení v Japonsku. Microsoftu, že to vnímali to nakopnutí. Opakovaně se taky spekuluje o možnosti, že by Microsoft koupil nějaký další japonský first party studio, ale zatím v jeho portfoliu najdete jenom Tango Gameworks, ty získali společně s firmou Zenimax Media, takže tak jako nepřímo Spencer to ale tehdy označil za důležitý první krok, netajil se tím, že by chtěli získat další japonský firmy, když na druhé straně zrovna nedávno jsem čet odhad pár japonských analytiků, kteří říkali zase, myslíme si, že je vysoce nepravděpodobný, že by Microsoft získal napřímo, ne takhle oklikou, nějaký japonský významný studio právě kvůli té odlišnosti tý kultury právě kvůli tomu, že ty výváři asi by nebyli nadšený z toho, že by ty tituly nemohly vydávat třeba na ty populárnější domácí platformy. Pojďme k studiu Housemark, vývojářů her jako Super Stardust, Next Machina, Rizogan a taky Returnal, tedy hry, která vyšla loni v Dubnu a určitě znamenala pro Housemark další milník pokoření prostě toho, že se malinko vymanili z toho žánru ryze arkádových titulů a posunuli se do prostoru nějakých roguelite akcí, ale pořád při zachování toho jejich rysu určitě se pamatujete velice dobře, Returnal ostatně získával nejrůznější hodnocení nebo nějaký ceny v průběhu toho loňského roku nebo za ten loňský rok. Takže uh, super úspěšný titul. Když vyšel a když se prokázalo, že je to titul, který skutečně oslovuje velkou skupinu hráčů, tak se vlastně i hned mluvilo o tom, jestli bude pokračovat. I vývojáři to vlastně zmiňovali v té době, že ano, že jako otevřeli zase nějaký nový směr, že by rádi navázali na tenhle ten obrovský úspěch. Teď se tak ale bohužel nezdá, nebo z části nezdá. Nechci být úplně tak jako fatalistický. Na předávání cen Dice Awards, kde Returnal získal ocenění za hudbu a taky za audio design, uh, tak tomuhle tomu slavnostní večeru nebo odpolední následoval takový ten roundtable s vývojářema, kdy tedy novináři se posadí na jedné straně stolu z různých médií, proti nim vybraný zástupci toho daného studia a mají možnost se ptát na nějaké otázky, v podstatě probíhá nějaká debata. No a v rámci povídání právě s zástupci společnosti, včetně Ilaryho Kujtinena, což je v tuhle chvíli generální ředitel studia, tak zazněla otázka právě stran toho určitého pokračování nebo spíš směřování studia Housemark do budoucna. A Ačkoliv ta otázka nebyla položená jako vzniká Returnal 2, tak uh, jsme se ty informace uh, dost dočkali a odpověď je ne, v tuhle chvíli nevzniká. Ilarik Kujtinen totiž řekl, že v tuhle chvíli je studio na začátku s novou hrou, novou IP, vymýšlí pro ní koncept a uvidí, co z toho bude. Takže automaticky se začalo ptá, psát, že prostě další hrou od House nebude Returnal 2. Já bych řekl, zřejmě nebude Returnal 2, protože my neznáme všechny okolnosti. Uh, sám Ilary Uitinen v tom rozhovoru i společně s dalšíma svými kolegama Označil, že podobně jako jiný herní studio neustále zkouší nějaké věci interně, nějaké prototypy, nějaké nějaký prostě projekty, které se nikdy nedostanou třeba za fázi té předprodukce jo, a nikdy prostě nevznikne z nich hra, která by se prodávala. V této souvislosti on třeba zmínil na dotaz, jak vnímá Studio Housemark takový ty jako moderní trendy, různý, které v těch hrách jsou, tak zmínil, že třeba jo, jako pracovali na multiplayerové hře, na live service multiplayerové hře, protože ještě před několika lety se zdálo, že to je jako naprostá nezbytnost, že jako každý studio musí mít nějakou live service hru. Teď se objevou nějaký jiný možnosti, jak monetizovat. Ale říkal, v tom jsme nebyli moc dobrý, jo? takže jsme to dali pryč další z důkazů, že teda neustále něco vzniká. No a tady je prostě do tohohle z toho nutný zamíchat skutečnost, že Housemark od loňského roku patří společnosti Sony, byť to spojení bylo úzký už jako předtím. A nikde není napsáno, že Sony by třeba byla ta společnost, která by tlačila na to, aby Returnal prostě dva pokračoval, nebo jako Returnal 2 vznikl. A nikde není napsáno, že jako tým, který čítá 80 lidí, Housemarku pracuje cca 80 lidí, nemůže uh, nějakou nějakou na nafoknout na dvojnásobek, protože 160 to pořád není žádný mega obří tým a že by třeba polovina dělala Returnal 2 a polovina dělala něco jiného. To nikde není napsaný, jo? takže bych vlastně s tou informací zacházel, zacházel docela opatrně. Sami lidi z Housemarku říkají, že zůstávají dinosaurama. Říkají, že jsou věrní dál tomu svýmu žánru, to znamená jako hry, které do sebe promítají tu arkádovou hratelnost, takový ty divoký světelné efekty a že prostě každá ta hra, kterou oni vyvinou, je posunena na nějaký další stupínek a logicky, že i příbojí ty aktuální nové hry, nový IP budou těžit z toho, co se naučili u Returnu. Zůstaneme i v další novince, protože společnost Netflix oznámila, že koupí další videoherní studio. Ačkoliv v minulosti Netflix říkal, že nechce naskočit na takovou tu akviziční horečku jako třeba Microsoft, tak nevyloučili další investice na tomhle poli a to se teďka děje, jak jsem říkal na začátku. Portfolio streamovacího gigantu se má rozrůst o Next Games. To je finský vývář, ale taky vydavatel mobilních titulů, který sídlí v Helsinkách. Právě na mobilech je přitom zatím Netflix, pokud je o hry, nejvíc aktivní a hlavně doma svým předplatitelům, jak už jsme vás informovali, nabízí bez dalších poplatků, reklam, mikrotransakcí, tituly pro iOS a Android a herní sekce je konec konců dostupná už i u nás, I o tom jsme si povídali. Společnost Next Games byla založená v roce 2013, vede temu Hutanen, specializuje se na mobilní hry, ale pozor, podle známých značek, jako bylo například příběhový puzzle RPG Strange Things Puzzle Tales, už tady si právě vyzkoušeli hmm. spolupráci a partnerství vlastně. s Netflixem, tým má zkušenosti s live service tituly a jejich hry hrají hráče po celém světě, říká Netflix Next Games, ale mají na kontě taky další hry, které nemají s Netflixem napřímo nic společného, jako Walking Dead, Our World nebo Walking Dead No Man's Land. to z toho důvodu, že je dobrý to portfolio jednak znát, ale aby bylo vidět, že oni jsou skutečně zvyklí pracovat hmm. s velkými IP. Podle Netflixu sdílejí stejnou vášeň, stejnou vizi, přičemž firma se má dál rozrůstat. K tomu vidí Netflix potenciál i díky tomu, že mají Helsinky podle Netflixu blízko k dalším evropským městům se silnou vývojářskou komunitou, takže vidí potenciál k tomu, že je ty lidi kde nabrat, to je teďka palčivý jo. problém, i dneska jsme se toho dotkli. Netflix má v plánu získat celou společnost Next Games za celkovou částku 65 milionů eur, i z toho, jak to formuluje vám, jasný, že to ještě není úplně uzavřený, nicméně představenstvo společnosti už jednomyslně doporučilo všem akcionářům tu nabídku ve smyslu cena za akcie přejmout. Mike Verdu z herní divize Netflixu říká, že i když ve hrách teprve začali to je taková fráze, která se objevila už několikrát, je si jistý, že díky spojení s Next Games budou schopni vybudovat portfolio první třídních her. Ten viceprezident Netflixu pak dál pochválil management i dosavadní úspěchy Next Games. Jsou pro nadšený, že se k ním připojí studio ve strategickém regionu. Zase je to tady taková ta narážka mm, na tu jasně. oblast, kde působí v tom Finsku. Next Games mají přibližně 120 zaměstnanců a ten plánovaný obchod si pochopitelně pochvaluje i šéf studia. Připojit se ke streamovacímu gigantu pro něj představuje příležitost pokračovat ve vytyčené strategii a taky možnost posunout se zase přirozeně o kus dál. Ty fráze se obvykle docela Dobaj. Obchod by se měl uzavřít podle očekávání ve druhém čtvrtletí letošního roku. Na závěr jenom připomenu, že už loni v září Netflix koupil autory Oxenfree e, z týmu Night School. Na podzim pak Netflix vydal svoji první vr hru. To byl Eden Unearth, to je titul pro Oculus Quest a Quest 2. Vychází ze seriálu Eden, který najdete taky na Netflixu, přirozeně to je to jejich značka. Další hry jsou pak na obzoru. Kromě jiného Netflix získal třeba práva na katalog děl podle spisovatele Roalda Dála, ten je u nás známý díky knížce Karl a továrna na čokoládu, jejím adaptacím a podle toho příběhu tohoto slavného autora se chystá Netflix, to oficiálně řekl, vytvořit celou řadu seriálů, filmů a taky her, výslovně tam ty hry padly. Všeobecně se pak má za to, že se časem Netflix pustí do nějakých větších projektů a že nemusí jít nutně jenom o hry pro mobily a tablety. A úplným závěrem jenom doplním něco, co se tohoto týmu netýká, teda té akvizice Next Games, nicméně týká se to Netflixu a videoher, protože když už se o Netflixu bavíme, tak byste měli vědět, že animovaný seriál podle hry Cup head se dočká druhé sezóny a premiéru ta druhá sezóna bude mít nečekaně brzo už letos v létě hmm. Poslední zpráva tohoto toho souhrnu se týká série Resident Evil, protože Capcom oznámil, že Resident Evil 2 remake, Resident Evil 3 remake a také Resident Evil 7 dostanou nativní vylepšení pro PlayStation 5 a Xbox Series. Ten upgrade vyjde ještě letos, byť zatím neznáme datum toho uvedení, není ještě známo, to je úplně konkrétní a přesný, ale Capcom slíbil, že stávající majitelé těch zmiňovaných titulů dostanou tenhle ten update zdarma, takže tady potvrzení, že tady si za to Capcom nebude nic účtovat. Co je zajímavé a vlastně taky takový do kudos dost velkorysí ze strany Capcomu, je to, že když budou k dispozici ty konzolové upgrady, tak zároveň dorazí i PC upgrade pro tyhle, sty, pro tyhle tituly, což prostě nebývá automatický, nebývá to úplně samozřejmý a rozhodně i tady tedy kudos směrem ke Capcomu. Neznáme bohužel podrobnosti, co všechno přesně konkrétně tyhle upgradey vylepší. Capcom obecně láká na vizuální vylepšení, ale redaktoři britského Eurogameru dodávají na základě se svých informací a to, co se dozvěděli, že by to mělo být ray tracing, že by to prostě mělo být dosažení vysoký FPS, to znamená aspoň nějaký 60 FPS mod, že by to mělo být 3D audio a na PlayStation 5 taky samozřejmě plnohodnotný zapojení vladače DualSense ve smyslu haptiky a těch adaptivních triggerů. To, že to jde to je asi daný zejména tím, že ty hry běží na Air Engineu, všechny tři, takže v tom dohledu prostě ta technologie určitě jde nějak jako vylepšovat, neustále posouvat. Asi tomu prospívalo, nebo prospělo i to, že ten aktuální díl, ten poslední Resident Evil Village, taky běží furt na tom Air Engineu, ale ten je prostě vylepšený oproti těm verzím, na kterých běžely tyhle starší nebo dřív vydaný tituly a právě to asi možná výváři prostě uplatňují a díky tomu to, díky tomu celý to posouvají. A jak říká Jirka ve svém článku, tohle je všechno super, děkujeme za to, že to je zdarma, písíčko a teď už ten remake Resident Evil 4, prosím, hmm. protože o tom se mluví strašně dlouho a Capcom to prostě furt drží na úzdě a furt místo toho oznamo nějaký jiné věci. Jsme na konci novinkového souboru. myslím, že byl poměrně velkorysý, snad jste si ho užili, podobně velkorysý jako tenhle týden, který byl takový nahoru dolů, ale rozhodně nebyla nouze o důležitý a velký zprávy, tak si pokud možno odpočíňte, pokud můžete o víkendu, Samozřejmě u nás na webu si budete moci i během soboty a neděle přečíst určitě nějaký článek, ale pokud jde o videa, ty se rozjedou zase v pondělí právě tím zmíněným vidcastem, dalšíma novinkama. A no pak nás čekají streamy, recenze, však to znáte. Mějte se moc pěkně. Ahoj. Ahoj.